Již po druhé se v rámci KAMOR uskuteční mezinárodní setkání romské i neromské mládeže. Cílem těchto setkání je pomoci mladým Romům nalézt své místo ve společnosti, a to prostřednictvím posílení vědomí vlastní identity. Workshopy jsou součástí programu Dnů holandských Romů a probíhají po celou dobu festivalu. Jmenuje se Jdeme dlouhou cestou, je to projekt, který realizujeme už roku 2000, kromě asi dvouleté přestávky. Letos je to druhý rok, co se koná během KAMORA. Jde o mezinárodní setkání romské mládeže, kde si společně povídáme o historii, tradicích, vyměňujeme si zkušenosti a především se přátelíme, kamarádíme a navazujeme kontakty, tak abychom mohli dále spolupracovat v budoucnosti. A co dalšího máte v plánu do soboty? Tak my jsme dneska tady se přidružili k defilé a rozdávali jsme balonky a teď tady zrovna nám jeden účastník hraje na saxofon, takže takový malý happening a zítra půjdeme do základní školy grafická, kde pro děti, pro žáky máme připravený program. A z jakých zemí jsou účastníci? Máme tu mladé Romy z Nizozemí, z Německa, ze Slovenska a z Čech. A příští rok to bude stejně v rámci KAMORA? Tak to se nikdy neví, samozřejmě všechno závisí na financích, ale určitě bychom byli rádi, kdyby se nám to podařilo zopakovat.